V Malých Hošticích se jeden ze sloupů stal v minulosti domovem Čapí rodinky. Vystavěné hnízdo však nebylo využíváno a nebylo zrovna vhodně umístěno. Z toho důvodu se obec domluvila se sousední vesnicí Velké Hoštice a hnízdo za pomoci techniky bylo přesunuto. Že to hnízdo v Malých Hošticích bylo na soukromém pozemku, i když to bylo jako na stožáru ČEZu, to je jedno, jako, ale několik roků už ten čát tam není, jo, mám to už s těma ornitologama z Ostravy, tež potvrzené, takže z toho důvodu jsme ho přemístili sem. Nejednalo se zrovna vzhledem k výšce umístění o snadný úkol. Aktivitu doplnil také vtipný slogan. Zatím je to rarita, říkali, že nikde zatím takové hnízdo nepřemístilo, vždycky jenom pár metrů z komína na strom nebo obráceně z nějakého baráku, takže toto je snad první, co já vím tež, že se také hnízdo ještě tak daleko nepřemístilo. Zkoušíme to a věříme, že to vyjde, jinak bychom to nedělali. Přípravy na tento samotný přesun hnízda byly opravdu zdlouhavé, ale pan Kováč se nenechal odradit a do akce se vrhl s velkou vervou. Tak já jsem si to dozvěděl, tak jsem si vzal takovou myšlenku, že by bylo dobré zkusit to hnízdo sem přestěhovat. Rádi, že si Velké Hošice ochotně toho ujali a že to hnízdo najde svoje opodstatnění zase, protože ti čápi tu už od jisté doby nelítají. My jsme to byl kolorin Malých Hoštic, že? Krásný, co tady lidi chodilo se na to dívat a teď už to tady nemáme. Mrzí mě, mrzí nás a nejsem sám, který to hodně lidí mrzí. Já si myslím, že to je pěkné, už kdysi tady ten čap byl, tak pokud se vrátí, tak to bude super. Tak jsem se musel obrátit na krajský úřad, tam bych poděkoval paní inženýrce Lence Pejchlové, že mi to během krátkého doby, týdne, dvou týdnů zprostředkovala, povolili mi to. Musel jsem ornitologii z Ostravy oslovit, tak mi dali nějaké instrukce, jak to máme přepravovat, co s tím hnízdem máme dělat. A teď bych chtěl poděkovat jako klukům z ČEZu, že nám pomohli sundávat to hnízdo vlastně s plošinou a byli já pomocný a ze všim. A též obecnímu úřadu, že to bude platit a že se na tom podílí. Nyní už jen zbývá doufat, že se hnízdo stane domovem nové rodinky. Museli jsme hnízdo trošku upravit vevnitř, aby ten čáp tam měl trošku pohodlíčko. On si to sám už upraví, jak bude potřebovat, až přiletí. Já pamatuju dobu, když tady čáp byl, ještě ho máme na pohlednicích a když si pamatuju tu kousek ústatku, 7 čápů bylo na jednom stromě, to už je dávno. Z Velkých Hoštic Markéta Plačková.